doplněk má velmi silnou energii, která napomáhá k transformaci, a proto je velmi moudré využít tento čas a obklopit se sílou úplňku. Pomůže nám nechat odejít vše, co už nepotřebujeme. Tato úplňková meditace vám pomůže v případě, že se chcete zbavit negativních pocitů, myšlenek a limitujících přesvědčení, které je potřeba nechat odejít. Zároveň vám může pomoci s odpuštěním, a to nejen ostatním, ale i sobě samým. Také pomáhá při zbavování se jakéhokoliv odporu ve vašem těle i duši, i při rozpouštění vašich traumat a zranění. Ještě než ale začneme meditovat, chtěl bych vás o něco požádat. Pokud se vám moje tvorba líbí, podpořte ji a dejte odběr tomuto kanálu, případně dejte i like a komentář. Moc mi to pomůže v mojí tvorbě. Teď už se ale zachumlejte a jdeme na to. Představte si, že jste na krásném paloučku, obklopeni stromy a vysokou trávou. Je teplý večer, cítíte lehký vlažný vánek a slyšíte šumění trávy a listů na stromech. Jste tu úplně sami. Všude kolem je klid a mír, a vám je dobře. Cítíte se v bezpečí. Pomalu se stmívá a vy se posadíte do trávy. Díváte se na tmavou oblohu, kde se nad vámi sklání jasně zářící měsíc. Ví o vás a je připraven pomoci. Svítí jasně a zřetelně a vy si užíváte ten příjemný pocit. Zavřete oči a soustřeďte se na svůj dech. Cítíte sílu měsíčního světla na svém těle. Cítíte, jak vám tyto paprsky vstupují do temene hlavy a jemně ji omývají jako vlažná sprcha. Omývají všechny buňky v celé vaší hlavě a vy máte pocit, jako by se vaše hlava třpitila. Paprsky stékají skrz šíji a celý krk, po ramenou a celých rukou až do konečku prstu. Ale zároveň stékají a omývají i váš hrudník a srdce. Dále celou oblast břicha, celé nohy. Cítíte se svěže a klidně. Vnímáte pocit, jako by se celé vaše tělo třpitilo pod měsíčním svitem. Jste tady a teď.
a užíváte si ten pocit. Měsíční paprsky protékají celým vaším tělem a omývají každou vaši buňku. Připravují tělo na to, co má z vašeho života odejít. Dovolte všem vašim buňkám napít se této energie. Dovolte svou vůlí a ochotou pustit vše, co už nepotřebujete. Dovolte, aby tato síla, která právě teď protéká a omývá celé vaše tělo, spláchla a odnesla vše, co je potřeba. Zhluboka dýchejte. Vdechujte to živé a zářící měsíční světlo. Připravte se na ten proces. Umožněte to. Co vás trápí? Co je třeba nechat jít? Některé bloky a traumata mohou pramenit z našeho podvědomí, proto si je nemusíme vždy uvědomovat. Umožněte proudu úplňku odplavit i takové záležitosti, které pramení z nevědomé podstaty. Dovolte, aby tato síla odnesla všechen smutek, stesk, úzkosti a nerozhodnost. Vše, co je potřeba uvolnit.
Obejměte své strachy, všechny své závislosti, smutek, traumata, bloky a zranění. Obejměte vše, co vás tíží a s čím je potřeba se rozloučit. Vše, co je potřeba nechat jít. Měsíční paprsky stále protékají vaším tělem, omývají ho, ale vy teď chvíli objímejte všechno to, co už nechcete. Pojmenujte to, přijměte to a věnujte se teď chvíli tomu. Pokud máte potřebu plakat, tak plačte. Buďte za všechno vděční. Vždyť bez toho, co právě držíte ve svých rukou, byste nebyli tím, kým jste teď. Nebyli byste tam, kde jste teď, ať už jste na tom jakkoliv a ať už jste kdekoliv. To, co právě teď držíte ve své náruči a jste připraveni pustit, ovlivňovalo váš život. Neřešte, kdo za to všechno může. To není podstatné. Podstatné je pouze to, připravit se na odevzdání a pročištění.
až se na to budete cítit. Pusťte vše, co chcete odevzdat na zem, ke svým nohám. Měsíc zvyšuje svou intenzitu a omývá svými paprsky celé vaše tělo a vy se cítíte, jako byste stáli pod vodopádem. Vše, co jste nyní propustili, se vsakuje do země. Měsíční energie, která vstupuje do temene vaší hlavy, protéká celým tělem směrem dolů. Pročišťuje vše, co souvisí s tím, co jste právě odevzdali. Smívá veškeré nánosy a zbytky a uvolňuje místo všemu novému, co má vstoupit do vašeho života. Odstraňuje také naše limitující přesvědčení, která brání žít život svých snů. Cítíte, jak jste nyní lehčí? Cítíte, jak se nabíjíte měsíční energií? Zhluboka dýchejte a prociťte ten pocit. Rozednívá se. Měsíční světlo slábne a vy máte jasno. Cítíte obrovskou úlevu a požehnání. Jste šťastní a tak to je. Dnes je nový den.
Dnes je nový začátek. Usmíte se. Nádech a výdech. Mějte se krásně a opatrujte se.